Kořen si osolitěj. Samozřejmě, na to je tam je ta solnička. Já nemám ráda kombinaci sladké se slaným. Vám, že mi to bude stačit, ta porcie. Všetko to, že je hlavně pažrava. Já jsem naozaj taky velký hladuš. Že si musela být sakramensky hladná. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.